Já budu moc rád, když jste se zapojili do našeho programu Piju prameny, že si to s námi vyzkoušíte. Já se zapojuji ve svých 42 letech, si vyzkouším poprvé karlovarskou pitnou kůru. Kampaň Piju prameny, která má obyvatelům lázeňského města ukázat jejich blahodárný vliv na zdraví, byla v Karlových Varech oficiálně zahájena. Do jarní očisty, jak se také kampaň říká, se přihlásilo více než 600 lidí. Což je úžasný číslo a já doufám, že všech 600 tu pitnou kůru také dokončí. No a tím, že dnes startujeme, tak bychom rádi i vyzvali všechny ostatní, to znamená lidi z regionu, lidi z České republiky, ale i lidi ze zahraničí, aby se připojili ke kampani Piju prameny a aby když už my jsme začali, tak aby i oni se připojili a na konci zjistíme, že karlovarská voda pomáhá a léčí. V podstatě ji máme zadarmo, můžeme ji užívat všichni a bylo by hrozná škoda, pokud bychom tak nečinili. Takže my jsme se tou kampaní snažili natáhnout v první vlně Karlovaráky. Máme velký úspěch a velký zájem tady rezidentů, kteří bydlí v Karlových Varech a dlouho v podstatě tu vodu nevyužili, ale touhletou naší akcí jsme konečně přesvědčili, aby se vrátili do toho lázeňského centra a spolu s námi znovu začali pít prameny. Ideální předpis té pitné kůry vlastně je na 3 týdny. To znamená, všichni zájemci by teď měli pít do 26. března ty prameny. Někteří já dostali, to vím, že dostali třeba na 4 týdny. Že lékařka je vyhodnotila a řekla, za 4 týdny se uvidíme. A to je vlastně ten druhý krok, že výstupní vyšetření bude po 3 týdnech, případně po 4 týdnech. Kampaň Piju prameny má v první fázi přilákat obyvatele města, kteří mnohdy ani netuší, že jim minerální voda pomůže a proto ji nevyhledávají. Často i když proto mají diagnózu a měli by využít právě to naše rodinné stříbro, jak říkáme, nebo možná už zlato, tak to nevyužívají, takže tato akce je opravdu velice dobrá a jsem rád, že k tomu došlo. Pro lékaře, kteří s přihlášenými lidmi před zahájením kampaně mluvili, byla překvapením i věková skladba zájemců. Já jsem byla překvapená, kolik mladých lidí, vyloženě mladých, zdravých lidí se přihlásilo, to jsem opravdu nečekala. To, že přišli i lidé v důchodovém věku, no, starší, to bych očekávala, ale opravdu mě překvapil zájem tak našich mladých Karlovaráků. První fáze kampaně potrvá do konce března. Na to navážou výstupní kontroly zapojených lidí. Zjistíme, jestli jim to pomohlo, buď subjektivně, anebo v ILABu dokonce to vyšetření bude objektivnější, protože tam to vyšetření bylo delší, tam se brala i krev a vyšetřoval se i fibroskenem játra. Druhá fáze je, že s pomocí Karlovaráků, tím, že to na nich v uvozovkách vyzkoušíme a otestujeme, samozřejmě předpokládáme, že ta voda funguje tak, jak se 700 let od té doby, co ji Karel IV. Objevil, traduje, tak je to léty vyzkoušené, takže opravdu věříme v to, že i Karlovaráci se budou cítit plní energie a že jim ta voda pomůže v té jarní očistě a budou lákat oni i my další hosty z celé České republiky. Zahájení kampaně Piju prameny předcházel průzkum Karlovarského infocentra. Z něj vyplynulo, že 90% obyvatel města věří v léčebné účinky pramenů, pouze 13% je ale pije. A právě to má kampaň změnit. Z Karlových Varů Miroslav Sedláček, Televize ZAK.